Já jsem Petra a zabývám se tvorbou osvětových videí, které by vám měly přiblížit život osob s nějakým postižením. A to především z pohledu vzájemné komunikace. Dnes si budeme povídat s Kájou, která má dětskou mozkovou obrnu s poruchou intelektu. Máš podívat na to jsou kytičky? No ty jsou super, dívej, já mám taky tady takové kytičky. My jsme podobné. Že to máš hezké, říkám. Aha, děkuju. A ty máš hezké náušnice, taky kytičky. No. Takže máš ráda kytičky. Kreslíš je, máš na legínách, máš na náušnicích. Tak jo. A jakou máš ráda kytku? Třeba jakou má barvu, tvoje nejoblíbenější? Červenou? Mám. Mhm. Takže třeba taková růže by to mohla být. Červenou barvu. Dobře. A jakou máš ráda kytku? Jsi chtěla říct něco? Co máš ráda za kytku? Tulipánky. Tulipánky. Já máš ráda tulipánky. Ráda. Jestli mám ráda tulipány? Mám ráda. Mám. Hezké barevné. Kaj, já se tě zeptám. Chodila jsi někdy k paní logopedce? Petě. Jmenovala se Petě. Tady v Novém Jičíně asi, že? A vzpomeneš si, co jste spolu třeba dělali? Povídali jste si. To jsou dlouhé odpovědi, že Kájo? To nevadí. A tak Honzo, ty si třeba vzpomeneš, co Kajka dělala na logošce? No to měla hlavně jako na starosti s ní mamka, ale teď já jsem tam nikdy u toho nebyl. Ale vím, že Kája měla odjakživa, co tam chodila, tak měla sešit velký, do kterého si lepili pořád nějaké obrázky. A pravidelně s mamkou třeba tak dvakrát, třikrát týdně si ty věci opakovali. A jak často tam chodili, já bych řekl, že třeba jednou měsíčně tam Kája vždycky byla. A řekl bych, že třeba 20 let z jejich 25 chodila. Fakt, teda to je dost dlouho. Ale teď už teda nechodí, protože tak nějak myslím, že s mamkou, mamka spolu s tou logopedkou dospěli závěru, že asi jsou jako na vrcholu toho, kde to může být a že dál už to asi nepůjde. Takže si občas povídáme doma, že? A jakože trénujete výslovnost? A nebo co jako by nevíš, co tam dělali přesně? No, tak ono se to posouvalo, protože Kája za začátku mluvila hodně málo, nebo mluvila hodně, vždycky breventila, ale nerozuměli nikdo. Já třeba Kája rozumím všechno a ty rozumíš nevím kolik, málo asi, ale stačí s Kájou být 3 dny a člověk jako rozumí. A za začátku dělali podle mě úplně jako základy, jakože prostě fakt poznávala třeba věci na těch obrázcích a měla jako se snažit to vyslovovat lépe. A postupně myslím, že to začalo být trošku sofistikovanější, že jako i mamka jí říkala, kde máme třeba jazyk, když něco říká a tak. Ale samozřejmě takovou nějakou formou jednoduchou, nějaké hry a tak. A ten stacionář je nějak omezen věkově nebo? Ne, nejsou právě věkově omezení. Já teda nevím, jestli spodní hranici jestli mají, myslím si, že od dospělosti to bude, ale věkově ne, Kája tam patří k těm mladším. A v podstatě je tam od rána od kolika, od 8:30 do 9:30. Aha. A co děláš potom doma, když přijdeš ze stacíku? Převlíkneš se? Co dál? Jodopoty. Cože? Jodopoty. Vyzuješ si boty, no dobře, tak to máš. Ale co děláš první věc? Já budu nadít kávu. Uvařím si další kafe. Aha, takže máš hodně ráda kávu. A piješ kávu s mlékem? A s cukrem? Jo. Taky. A děláš si to kafe sama, nebo ti ho třeba chystá mamka? Sama si ho děláš. Tak jo, tak dáš si kafe a třeba koukáš u toho na televizi. Na co se nejradši díváš v televizi? O víkendu, když se teďka dívá na co třeba? Co si říkáš, že je dneska v televizi? Biatlon. Dneska je biatlon v televizi. Aha. Takže ráda se díváš třeba na sport? Jo. Jo. Na jaký sport se ještě díváš, kromě biatlonu třeba? Tenis. Tenis, co ještě? Fotbal. Fotbal, jo, to jsem ani nevěděl. Maluješ. Jde do postel. Usteleš si postel, dobře, teď děláš, kdybys doma jenom pracovala. Jak to teď no tak, co dál děláš doma? Půj.
pustíš si písničky, aha, konečně. A co třeba posloucháš za písničky? Uhlíře. Uhlíře, aha, super. Ještě něco? Někoho? Ne. Už je jenom uhlíře. Takový oblíbenec. Ještě kdo? Pavel? Novák. Aha, Pavel Novák. Slyšela jsem, že Honza organizuje nějaké letní tábory. Jezdíš tam taky? Jo. A co na těch táborech děláte? Spíváte. Spinkáme, no. Spinkáte. Kaji, a používáš mobil? Ne. A používáš třeba počítač nebo notebook? Jo. Jo? A co tam děláš na tom počítači nebo notebooku? Podívám. Počítač máš. Dívat po pohádku. Dívá se tam na pohádku. Aha. A na jakou? No, hodně pohádky. Krkonožské pohádky. Krkonožské pohádky, aha. Tak já se teď budu ptát na něco Honzi. Nebude ti to vadit? Kaj. Ty si vypíká. Mě by třeba zajímalo. Hodně nemusí. Zatím ne. V klidu, teď nemusíš povídat. Teď si vypíká. Já ne. Ne, ty ne. Že třeba jakože zdravý sourozenec má někde jako těžší postoj a v rodině musí se starat třeba o víc věcí, třeba v tom případě o Kajku, tak jestli jsi vnímal, že jsi měl třeba stížený ten postoj třeba oproti tvým vrstevníkům? Hoře! Co je? To je tak, už si to tam můžeš položit. Tak. No, mám ještě starší segru, 8 roku, takže jak kdyby já jsem nebyl jediný ten zdravý sourozenec. Jestli jsem to vnímal, asi jsem to nevnímal jako vůči jako vrstevníkům, jsem to nikdy jako takhle necítil, protože jsem měl pocit, že jsem měl život úplně stejný, jako kdyby oni. Asi jsem to jako cítil možná někdy, jakože, když jsem byl mladší jako v pozornosti našich, že prostě jsem nemohl mít tu 100% pozornost, protože Kája ji potřebovala, ale to mi asi nevadilo nějak, nebo necítím, nebo nikdy jsem to tak necítil, že by to bylo špatně, protože to je prostě přirozené. A oproti vrstevníkům asi vůbec ne. Tam mě nenapadá nic, že bych to nějak... A naráží to jako rodina s členem, který má nějaké postižení ve společnosti na nějaké bariéry, třeba předsudky, stereotypy? No asi jo, samozřejmě. Předsudky jsou jako velké. Hlavně prostě na Kajce to nepoznat, že je postižená, takže jako lidi se koukají. Dneska už to neřeším tolik, ale když jsem byl mladší, když jsem to třeba v pubertě, tak mi to hrozně vadilo a cítil jsem to úplně jako takovou velkou křivdu a měl jsem v sobě takový pocit, že těm lidem jako musím říct něco na to a taky jsem občas říkal, protože vlastně mi přijde, já chápu, že se lidi dívají, vlastně dneska to chápu o to více. Já prostě, i když vlastně dělám s postiženými hodně tím, že děláme tábory, tak prostě já když někdy někoho vidím, tak se taky dívám. Nedívám se asi... Nečumím, když to řeknu takhle. Dělám se asi ze zvědavosti, protože prostě je to takový nějaký, že to se mám vždycky si říkám, jo, jestli bychom to děcko vzali na tábor, nebo prostě se dívám, jestli na tom líp než Kája, nebo hůř. Takže to jo. A takže chápu, že lidi koukají, ale nechápu, že lidi čumí. Takhle, když jako... Mám takové dřevěné. Chápu, když se dívají děti, to je úplně jasné, ale myslím, že to ti rodiče mají učit. Je to prostě pochopitelné, když se podívají jednou, dvakrát, ale když se dívá. Mám prstýnek. Prstýnek? No. Mám. Co ti líbí? No, to jsi to tě rozkecala, že? Ale třeba, když jako jsme někde v hospodě nebo v restauraci, a když jako se ti lidi pořád otáčí, jde vidět, že to některé obtěžuje. Já nevím, jak může někoho jako Kája obtěžovat. Prostě já rozumím tomu, že někoho obtěžuje křičící dítě, třeba autista, který prostě dělá fakt jako má nějaký záchvat nebo tak, ale Kája prostě nemůže vůbec nikomu jako vadit. A jako obecně by si měli prostě lidi zvykat na to, že jako ten svět není takový, jako, že si to jako představujeme, že všechno bude ideálně, všichni budeme jako se mít stejně a tak dále. Jako za komunismu byli všichni zavření někde v ústavech, no tak to se nevědělo, no tak a dneska to tak není. Tady nikde tam nepůjdeme, tady. Zítra tady nepůjdeme, ne. Takže asi tak, jako to je asi to hlavní. Co si myslíš, že by bylo nejlepší, co by té společnosti prostě pomohlo, aby, jak jsi říkal, aby necivěla blbě třeba na ty lidi? A... No já myslím, že to jako má vlastně dvě strany. Jedna strana je, jako jsou ti lidi, kteří na to nejsou zvyklí, ti by vlastně jako...
tomu by ta osvěta měla směřovat, že by prostě bylo úplně běžnější, že by ve společnosti prostě jsme více mohli vídat prostě handicapované lidi, že bychom je vídali klidně v televizi, že bychom o nich četli více článků na internetu, že bychom prostě nám to připadalo najednou přirozenější, protože prostě jinak to nepůjde. Těm lidem jako ty nemůžeme je naučit, teď jako teď si sedněte na přednášku a poslouchejte o tom, jak máte se chovat k postiženým lidem, to je jasné, že ne? Ale já si myslím, že jako naproti tomu můžou jít hlavně jako to okolí těch handicapovaných. To, že vlastně v sobě musí potlačit ten pocit, že vlastně se za něco stydí, protože prostě ten pocit občas v sobě asi mají, je to běžné. A i když jako to tak nechtějí, tak občas to tak cítí. A neměli by se zavírat doma. Měli by prostě s těma dětma, s těma svýma sourozencema, a já nevím, kým prostě pokud mají v rodině prostě bratrance takového kohokoliv, tak by prostě měli chodit ven a dělat úplně všechno. Nebo co vlastně, co můžou dělat, tak to ať dělají. Protože jenom takhle to pomůže. Protože když jako lidi budou zvyklí na to, že kdekoliv můžou prostě toho handicapovaného potkat úplně stejně kohokoliv jiného, tak to bude mnohem lepší. Protože si myslím, že se často děje to, že prostě se ti rodiče někdy jako s těma dětma jako zavírají doma a mnohdy nemusí. Možná proto, že třeba mají strach z té reakce toho okolí, ale tak to je potom uzavřený kruh, protože pokud to okolí si nebude zvykat na to, že takový lidi jsou a ti rodiče před tím strachem tam nebudou chodit, no tak se to nikdy nezlepší. No a tady zase říkám, jak jsem říkal předtím, asi mluvím i z pozice té zkušenosti těch táborů, které děláme v létě, a nevím, jestli bych to úplně takhle dokázal formulovat, kdybych měl jenom Káju. Možná ne, protože takhle jsem na tu komunitu těch handicapovaných mnohem více zvyklý a hlavně znám ty situace těch rodin, které jsou na tom různě jako odlišně od nás, třeba i skrze, já nevím, tu rodinnou situaci, sociální situaci a hlavně samozřejmě situaci toho, jak jsou na tom ti postižení, protože to je prostě tak extrémně variabilní, že to je prostě, to se nedá prostě zjednodušit, protože každý je úplně jiný. Úplně. Tak jo, teď to bude možná taková trošičku citlivá nebo možná náročná otázka, pokud nechceš, určitě nemusíš odpovídat, ale jakože prostě mě napadlo, jestli ses někdy cítil jakoby sám za sebe nepříjemně, že třeba ty jsi zdravý a Kajka má mozkovou obrnu, protože jste dvojvačné dvojčata, takže... U jedné situace si to uvědomím. Já hrozně nemám rád, když, a občas to řeknou naši i, říká to babička, že to, co jako Káje bylo ubráno, tak mě bylo dáno. Jakože vždycky třeba jako říkají jako souvislosti tím, že studuju jako vysokou školu a tak. Já to hrozně nemám rád, protože prostě mě to tak prostě není. To tak prostě tak to nefunguje geneticky, ani to tak prostě... Takže prostě tahle poznámka jako tu nemám rád a je to vlastně asi nemám rád, protože prostě jde od lidí, kteří by ji neměli říkat. Ale na druhou stranu já jsem jim to nikdy neřekl, že to nemají říkat. Prostě to je jediná věc, kdy mě to tak jako mrzí, protože prostě já jsem jí to nevzal. Prostě to tak je a jasně. To a přemýšlím, asi nějak mě to nenapadlo v jiné situaci. Ne. Čeho si na své sekře Káji nejvíce ceníš? No... To, že prostě, že neumí být vlastně zlá, to, že jako umí se zlobit hodně, umí být hodně protivná, ale že prostě je hodná, to je úplně jako to, a to si myslím, že platí pro většinu prostě handicapovaných, že prostě to v sobě, že jsou upřímní, že řeknou všechno, co si myslí, občas je to samozřejmě na škodu, občas jako, ale prostě to, že jsou takový jako ryzí, upřímní, že prostě, že vlastně neublíží nikomu a jasně někdy se to stane, ale neublíží, protože chtějí, ale většinou, protože to má nějaký jiný důvod, že se jim něco nelíbí, že prostě ten jejich svět, my vůbec nevíme, jak oni ten svět vlastně vnímají, jo, to. Takže to, že jsou prostě takový, že se, Kája je třeba taková, že vlastně se skoro pořád směje, že má pořád dobrou náladu, což je úplně super. A každého má ráda, to je to, ona neumí nemít ráda. A poslední otázka, je něco, co bys chtěl vzkázat rodičům nebo sourozencům, co se dozvěděli, že jejich dítě bude mít nebo bratr, sestra podobnou diagnózu, jako má tvoje ségra? No, zjednodušeně, že to není konec světa. Že prostě jako je to smutné, je to vlastně... Člověk si řekne, jaká vlastně ta šance je, kolik se takových rodí, řekne, že zrovna já mám takovou ségru a to jako sourozenec to takhle necítí a především ti rodiče to tak musí si říkat, jako, že zrovna my prostě, a teď se těší prostě na to zdravé dítě, to, jak to budou všechno prožívat, teď se jim prostě narodí to postižené. A je to strašně těžké, určitě, ale není to konec. Není to konec ani pro ně, ani pro to dítě. Samozřejmě
se mi to asi říká snadněji z pozice toho, že Kája chodí, mluví, postará se zhruba o sebe. Možná bych to zase říkal jinak, kdybych se prostě Kája nechodila a nezvládla nic a byla prostě ležák. Jo, samozřejmě, že to je mnohonásobně těžší i pro ty rodiče. Ale jako nic tím nekončí a hlavně na to nejsou sami. Dneska už ne. Dříve před 30 lety na to asi sami byli. A to dítě by bylo v ústavu nebo tak. Dneska ne. Dneska mají jako možnost požádat tu pomoc a ta pomoc se jim snad dostane. Myslím si, že jako v Česku to naštěstí už se zlepšuje tak, že tu pomoc snad většina z nich dostane a pokud ne, tak se to vylepšuje stále víc. A můžou prostě žít plnohodnotný život. Co to znamená plnohodnotný život? Znamená to to, že samozřejmě ho musí uspůsobit tomu, že prostě mají dle sebe prostě Káju nebo někoho takového, ale to, co jim to vezme, tak jim to zase spoustu věcí jako dá. Takže jako není to určitě konec a není to jednoduché, ale zvládnou to, když budou chtít. Ale musí samozřejmě chtít, ať hlavně nerezignujou. To je takový jako závěr. Dobře. Tak jo, moc děkuju.